Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa s mocným Ondenem. Dub in 2019. Tentokrát se jedná o neherní video, kde budeme s Ondenem koukat na tenhle ten skvělej playlist Best of Onden on 2, kde máte... Který máte v popisku videa. Který máte v popisku videa, přesně, kde je 25 nejlepších Onden on 2 videí. Nebylo to úplně lehký vybírat a ještě těžší bude dneska vybírat, o jakých videích budeme mluvit, protože kdybychom mluvili o 25 videích, tak tady budeme asi jako do zítra. A rozhodli jsme se s Ondenem, že i těch 6 bude do zítra. Rozhodli jsme se s Ondenem spoilerem, že to uděláme jak Ondene. Počkej, ty jsi to neřekl ještě? Ne. Jo. Hele, vybereme si každý 3 videjka, o kterých se chceme bavit. A když to bude, když si někdo vybere shit, tak To si neměl říkat, to jsem chtěl vystřihnout, takový, víš, když si někdo vybere shit. Ale nevadí. Ano, přesně tak. Ne, tak tam ani nemusíš dávat, okay. Mně to potom došlo. To znamená, že si vždycky každý na střídačku vybereme jedno video, o kterém se budeme bavit, a pak druhý. Tak on nechceš vybírat první video? Co vybrat jako první, no? Čím prostě začít? Tak já asi se toho možná ujmu. Jestli máš něco, tak to tam střel. Já se toho možná ujmu a určitě bych chtěl se pobavit na začátek o takový klasice, na kterou už jako dneska je těžký se kouknout, protože je to podle mě video, který nesvádí k tomu, aby se na něho kouknul člověk, protože je to dvoustej díl Hearthstoneu, je to úplně jako můj poslední díl Hearthstoneu, co jsem kdy udělal, a myslím si, že to je fakt jako masterpiece, hlavně v tom roleplay jsem tam dělal. Když to, na to video takhle podíváme, tak... Takový kit! Vidíte, že jako vousek trošku kratší než dneska, ale hlavně ten kostým je, ty vole, ten kostým je libový, jako no. Jsem měl zapnutou Vardrunu, ty vole. A je to vlastně jakoby ze streamu se střih, kde jsem roleplayoval Facehuntera, myslím. Seredina. Jo, ty jsi tam facehuntil. Já jsem to viděl celé to video, ale už hrozně dávno. To už je zase prostě přes 2 roky, co jste dělal tady. Hrozný, yes. Úplně bych řekl, ty jo, před měsícem jsem skončil s Hearthstoneem, víš co. No a nejdůležitější... Třeba zase ne, ale třeba tak rok, jako bych to pnul. A nejdůležitější je na něm začátek a konec, kdy vlastně... Tam vlastně povídám o tom a mám tam fakt jako dlouhý proslov fakt o tom, tomu, že by to bylo úspěšný. Proč jsem jakoby skončil s Hearthstoneem. Myslím si, že to video jako stojí za shlédnutí, ať už kvůli tomu roleplay, nebo kvůli tomu, že jako... Jako je to hraní zase úplně jiným stylem, než jsme dělali do té doby. A potom tam je na konci ještě skvělá montáž. Vlastně nejlepších momentů z Hearthstoneu. Si pamatuju, že když jsem to Ondenovi poslal poprvé, tak úplně říkal, ty vole, ta montáž, jak tam dal, vole, ten. Jak jsem tam dal ten See you again, že jo, to je úplně nejvíc klišé song prostě. A tady toto mi ještě připomíná jako trošku off topic, jak se na to žalud dívalo, že jo. Na to tohle? Docela nedávno. No. Ne, na první díl, na první díl. No jasně, jasně. To nebyl první díl? Jo, byl, ale já myslím, že se díval na ten 200, víš co? Na první díl se díval, no. Nice. Let the hunt begin. Watch your... Takže tohle bylo asi za mě jako první video, který bych doporučoval, i když je delší, tak se kouknu třeba na prvních 10 a posledních 10 minut, jestli nechci koukat na celé jako face roll, tak jako, myslím, že fakt jako je fakt, že jsi tam vlastně face huntil hodinu, vole, kdo by se na to jako díval, kurva. Tak co to bude, Ondene, co to bude? Jo, tak vzhledem tomu, že jsi začal tak jakože nostalgicky, tak se mi úplně nechce jako posouvat do novinek, do těžké budoucnosti. A jako jeden z největších fun timeů, co jsem měl u Hearthstoneu, abych teda zůstal u stejné naší nejvíc streamované asi hry, tak já si myslím, že tam je třeba dát prostě toho voice changera, ty vole. Silná slova pana voice changera. Silná slova pana voice changera. Počkej, voice changera je ale v loptě. Voice changera je v loptě. Počkej, a co bylo v Hearthstoneu? To byl šampion. Šampion, tak šampiona. Tak silná slova pana šampiona. Ono sice je třeba jako prerekvizita se aspoň jako kouknout trošku na tu loptu. Na toho voice changera. A tam se toho ještě tak moc nejelo, no, jako nestalo v tom voice changerovi, že jo? Mm-hmm. Jakože akorát potom přišel na ten TeamSpeak a něco tam píčoval. No ale potom jsme byli actually spolu, že jo, u tebe. Jo. A to byl pan šampion, že jo? To byl šampion, no. No a pan šampion, jako pravděpodobně to byl ten samý borec, já bych se nedivil, jestli to byl, nebyl to Danda? Danda legenda, no, Danda legenda. No, jo, Danda. To byl jako Danda. Slavný Danda legenda. A není to náhodou teďka ten?
ten opad? Streamer, Tyba, já nevím, kámo, vůbec. Tak řešili jsme s Onvakem, jestli kurva opad není prostě voice changer. Nebo teda Danda Legenda. Danda Legenda, no. Úplně to sedí, úplně to ale on, to on má, sedí, myslím, to jméno i víš, jakože se tak nějak jmenuje někde. No právě, že má na Instači nebo kde, že má jo, prostě Danda něco, jako, takže... Jako nedivil bych se tomu a ani bych se nedivil, kdyby to tak nebylo, jenom prostě se mají podobnou personality, ale každopádně, když se podíváte na silná slova pana Šampiona, kde já tam na noťasu vedle ještě jedu fleček. To bylo top setup. To byl můj starý kamp ještě, že jo? Peak 10 let. 1.16 real life Pepík 10 let. Já vím, já jsem tam taky teďka. Ach jo. To bylo hustý, no. Každopádně jsme si to s ním jakoby rozdali ve slovní bitce a jakoby myslím si, že tenkrát not family friendly 2 ho docela jako usadil, no. To bylo těžký, jako. Bylo to tam, jak jsem volal s mámou, že jo? Jo, to bylo přesně tam. No, na to si ještě nedávno vole vzpomínala máma. Yes, fakt? Jo, že jsme se o tom bavili, jak. Protože teďka jsem mne zase byl někde a nějaký kid mě tam, nebo jako kid, asi tak 12 už měl, což jo. Není úplně kid. Tak jako, já to je on den, a tak jako kecali jsme spolu tak. A mamina potom mluvila o tom, no oni mi dají volal vždycky, jestli jsem šukala nebo něco, víš, co už zase začala. Jo. Takové to její. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Prosím tě, mě tady říká jeden kluk, že tady nám všem ošukal mami a já potřebuji vědět, jestli je to pravda. Že co udělal? Že nám všem ošukal mami a já si to potřebuji ověřit. Jo, třikrát. Jo, dobrý, děkuji, já jsem to jenom potřeba vědět. Jo, ale nic to nebude mít, možná se to lepší, já mu to naučím ještě rád. Jo, dobrý, jo. Tak já mu to vyřídím, děkuju. Jo, čau. Ahoj. Kámo, já si pamatuju, jak jsem z toho totálně nemohl, protože... Víš co, to je takový to, když někdo dělá absolutní pičovinu a ty seš toho úplně nadšenej, protože víš, že to nedopadne dobře, ale pak tohle to úplně jako, včera jsem myslel, že ti řekne něco máma, jako že co? Jako co? Jo, jako co to prostě, kecáš, víš co, ona úplně prostě hrála spolu. Úplně, yes, to bylo, to jsem fakt jako nečekal a je to jako testament toho, že když někdo dělá hloupý věci, tak je to fakt vtipný, jako pro člověka, který se na to kouká, že tohle bylo fakt dokonalý, jako. Tohle bylo hodně top. Takže jo, doporučujeme silná slova pana Šampiona i voice changera. Mimochodem na to, že to jsou záznamy ze streamu, jako podle mě fakt dobře editlí videa a jo, je to prdel. Jo. Pokud si chcete zasmát jako vyloženě, tak tyhle jsou top. Tak to jsou prostě, já si vždycky myslím, že ten stream je takový, jako že se toho stane málo na to, jako kolik je to hodin, ale když toho potom vytáhneš to důležité, tak yes, to je prostě... Yes. To, co je prostě to funniest, že málo kdy se ti třeba povede při rekordu, jako nám občas u portálu. To jo, no. Ale... To je fakt, že je to jakoby lehčí dělat ty sestřihy, no. Máš větší šanci, že se něco stane jako statisticky, protože prostě díl ti to trvá, že jo, ten stream, no, než natáčí. On jde na to vědecky normálně, ty vej, na ten content. Aha. Tak jo, tak já si myslím, že se přesuneme jako k dalšímu třetímu videu, aby jsme se dostali do půlky. Já tady vyzdvihnu opět, nebo takhle, posunu se trošku v čase dopředu. A chtěl bych vyzdvihnout jedno video, který vlastně bylo z mojí éry, kdy jsem si fakt jako dával na tom editu záležet i fakt jako u herních videí. A to je Halloween v lednu, který se mi jako líbil fakt hodně. Nevím, jestli ho on den teda jako viděl nějak. Myslím, že si ho určitě musel tyhle vidět. To je prostě to bylo, video... To bylo, jak si neměl, já pro mě, že tě přeruším, jenom co si nad tím vzpomínám, je, že si neměl svoje audio natočené a stejně si z toho udělal video. Yes, přesně tak, to bylo... Já bych se na to vysral. To byl totiž záznam, jak jsem měl záznam toho, jak jsem s Bárou prostě vyhrál nějakýho Junkensteina, legendárního, nebo něco fakt dost těžkýho. A já jsem ten záznam měl a měl jsem ho vlastně už od Halloweenu. Ale potom najednou v lednu jsem zjistil, že jsem slíbil, že tamhle jako udělám ten Halloween. A tak jsem z toho udělal prostě takovou jako komedii, příběh, prostě epickou hudbu jsem tam jo, dal. Jo, to byl Cripple ještě tehdy. To jsem byl Cripple, no. To a teď nevím, jestli s Kotníkem nebo s Klanem, ale pravděpodobně s Kotníkem tenkrát. Já bych řekl, že to jsem spíš Kolínko, no. Tyvá, ale ne, máš Kotník nějaký jako oblečený. Jo, kotník. To bude Kotník, no. To bude Kotník. A myslím, že máš Hardon na začátku. Bude vidět dick. Tak to je jakoby in charakter, že právě vstávám, že jo? Tak mám prostě morning wood. To je jako herectví, no. Prostě 300 IQ.
Každopádně video jako taky doporučuju se na něho podívat. Edit prostě jako svině. A to jsem tenkrát neměl ještě foťák, že jo. To bylo vlastně těsně předtím, než jsem si koupil zrcadlovku tohleto. V roce 2017, kdy jsem ještě natáčel na tuhle shitty kameru, na kterou natáčím i tohle video. C920. Furt to samá vlastně, no. No. To furt funguje ještě. Klasu. A furt jsem nenašel jako webku, která by byla vyloženě o dost lepší, aby to stalo to si prostě koupit novou webku, ty vole. Nechápu, jako ne, jako no. Nechápu to. Tak. Jediné, co je ta 60 fps C922, ta natáčí no, hovno těch 60, ale, takže... Ale o 60 fps mi nejde ani tak jako o to prostě kvalitu toho obrazu, víš co? No jasně, tak to máš prostě smůlu asi. Takže videjko podle mě fakt dobrý, je to Overwatch, pokud máte rádi Overwatch a máte ho teďka málo, tak tohle se jako určitě podívejte na to. Tak můžeš... Jak se podíval na to 7. ledna. Jo, to je nejslý udělané. A co to bylo za obtížnost, napáš to ještě? No to nejtěžší prostě. Byla, to byla ta nejtěžší, no. To bylo těžké jak cip, jako to byl nejtěžší Junkenstein, jako no. No, jako to je jasné, co teď. Tebe, tak povídej. Prostě on vegnu des, no. Když jsme tak pěkně přešli k tomu Overwatchi, tak jako... To mě zajímá plynule, hodně. Tak jako nám nezbývá asi nic jiného, než se podívat na nejlajkovanější video na našem kanálu. Ty jenom vole. Tak by the way. Jakože asi o 100 sice, ale nejlajkovanější. Je tam víc lajků, než většina videí má asi views. Jo, to je jako docela, to je docela testament. Jako, což bylo úplně jako insane, jak se to povedlo. Pamatuju si, jak jsem dělal thumbnail s Míšou. A jo? Prostě jsem napsal nude video. Počkej. A literally jsem to udělal z obrázku, kdy video drží péro a je tam nahá. Byl jsem tam zmrzku. Teďka ten thumbnail vidíte, jakoby, a protože se ho tady nedaří úplně zoomnout, tak tady ho máte. A jako, to je jako fakt podle mě vrchol YouTube artu, kdy prostě máte tam jako ženskou, která je téměř nahá, máte tam prostě nějakou šipku, myslím, máte tam jako slíbeno, co bude prostě. Obrovský font a všechno, jako. Já vím, že jsem to dodělával po tobě, že jo, ještě ten thumbnail. Já myslím, že jo. Že jsi tam nahoru si dal do toho sluníčka, nebo co to je, si dal ten ksicht ještě. A že si nějak ty šipky líb udělal, já jsem měl tak jako, že šity. Ale ten základ, jako ty kozy byly sflérované a ta zmrzka. Yes. To je, jako. A já do dneška analyzuju, jak to, že ten náš beef měl prostě tak mega sledovanost, jakože to bylo... Já nevím. Jako padá, že jsme to fakt dobře hráli, když se na to koukám, tak to bylo fakt, jakože to fakt jako vypadalo, jako, že jsme nasraný, vole, že ty lajky chceme, zároveň jako prostě prdel, víš, jako fakt, jasně, no. Fakt hustý, no. Ale... Jako největší sranda bylo na tom, jako že jsme to vůbec neplánovali, že to vzniklo jenom úplně randomly, že si hrál, vždycky ty jsi hrál trojky, já jsem hrál jedničky, že? A ty jsi jednou zahrál trojky a Ander měl 150 lajků, tak to musíme porazit. A tam třeba 600 tisíc, jo, no, 600 úplně za hodinu. 14 úplně... myslím. Myslím, že bylo 14. Nakonec se tam měl fakt hodně, jako. No. A já jenom, no, tak to ne, vole, tak to ne. Bylo hodně to. Potáhám do nějaká shit. Yeah. No a začali jsme se prostě beefovat a ono očividně asi tyhle prostě jako beefy mezi lidma prostě přitahujou views, no. To se koukněte, no. Když se podíváš na televizi, kdy se do dneška natáčí... Jak se jmenuje nebezpečné vztahy s tím gejem plešatým? Tyve, to nevím. Ale myslíš Dr. Phil? Ne, já myslím českou televizi. Jo, myslím českou tak to, televizi. Tak to už vůbec jo, neznám. Vole. Nebezpečné vztahy. No a je to prostě celé založené na tom, že tam přijdou nějací dva herci, kteří dostanou 2000 až 3 za natáčení. Jakože nějací úplně random lidi, jo. Yes. A úplně absolutně bez jakéhokoliv nadání na nějaký acting nebo co a jenom tam do sebe jebou prostě a je to na tom založené a no, už to funguje, vole, strašně dlouho, lidi se na to prostě dívají. Já vždycky, jak slyším, jak vystupuju z výtahu, tak tam má přímo být nějaká borka, která už má asi 75 a moc neslyší. Mm-hmm. What the fuck? Nechtěl bych mít zapnuté zvuky na telefonu, když on má proslov. Sorry. Já to taky umím, koukej. Mě totiž někdo řekl, vole, find my phone na Google Shreku.
No, kde jsi to skončil? U toho, jak se kouká ta bába od tebe z výtahu na tu show. Jo, jo, a já tam vždycky slyším, jak tam jdou nebezpečné vztahy a prostřeno a tak. A celé je to založeno na tom jenom, aby do sebe jebali lidi. Tam není no, jako, jasně. Že se chceš podívat, jak jeden pohostí další no. Čtyři lidi. Vůbec tam jenom prostě, a proč je to tady chloule, si udělala knedle, net byli domácí a vole polívka, vole s játrovýma knedlíčkama z hoven a trávu si nám do toho zapekl, vole. A jde tam jenom o tady toto prostě. Jasně, a viděli no. Jsme, jak byl třeba Kazma, tak to bylo vidět, jak prostě vyhledávají ty beefy, jak se snaží ty lidi mm-hmm. aj proti sebe jako poštvat, aby měli prostě nějaký content. Takže toto si myslím, jako to jsou mojich 5 centů na tady toto, proč to jako má takovou sledovanost. Yes. Já jako by souhlasím a za druhé fakt jako si myslím, že bylo to jako takový, že se něco děje reálně, víš, že to není jako, že jenom dva lidi hrajou hru, ale že se fakt něco děje, jako že tady fakt je nějaký battle, že prostě jeden chce být lepší než druhý a to. A mělo to jako, šlo, testosteron šlo prostě ten background, a no. Jako bylo to hustý podle mě, no. Takže určitě se koukněte na tuhle celou ságu, kde vlastně to jsou všechny Ondenové jedničky, to... moje trojky a pak to vrcholí vydáma právě Ondva Knudes, Ondenův konec. A pak je něco čas vymazat on 2K. A to by dneska mělo 10 000, kdyby do toho nebyl ten, kdyby si do toho neudělal to jako exposed zase. Yes. Na druhou stranu. A pak já jsem udělal konec. To jelo takovým způsobem. To jelo, a pak jenom dislike. A je to nejdislikovanější video na čem. Yes. Pak jsem udělal konec a pak jsme udělali video pravda a tím to jakoby celý skončilo. Takže jo, jak si dal konec, tak se úplně sesypali lidi zase ke mně na ty dislikey. Yes. Ty dva kva. To bylo hustý. No, takže to je série, která určitě, jako pokud jste tady třeba nový na channel, tak si ji nenechte ujít, protože to stojí za to, ty vole. A jako myslím si, že úplně začátek jsou ty tvoje jedny trojky hned před Ondva Knudes, že do té doby to bylo tak jako jenom light, jako jenom takové obyčejné jedničky a trojky. A potom to začalo gradovat, no. To bylo hustý. No a teď já svoje poslední video, je to fakt těžký, tyve, všechny tyhle videa, je jich tady 25, tak stojí za shlédnutí, jako několikanásobný podle mě, když některý mají 2 hodiny, tak to nevím. Ale rozhoduju se mezi pár tady a jako asi to bude muset být, Overwatch už jsem řekl nějaký, Hearthstone už jsem taky řekl. Tak teďka moje třetí video bych chtěl, aby bylo jako trošku víc IRL. A asi to bude muset být kariéra v kadeřnictví Pledge Dena Pledge 2k2. Ojojoj. Který... Jaký je to rok? Je to 2017, 17, léto. 2 roky. Který se objevilo tohleto video. Vlastně to byl zase stream, ty vole. A to byl podle mě náš jakoby nejvymakanější stream, co jsme kdy udělali. Protože jsme si tam vymysleli ten joke, jo. Kdy na začátku ano. Toho streamu Onden dělá, že je u sebe doma. No to ale, je pre-recorded. Ale vlastně to je pre-recorded a Onden vůbec není u sebe doma, ale je u mě a já ho expoznu jako lachtana. A to hlavně, a on pak musel v real timeu do toho recordingu se mě ptát otázky a jakože reagovat na to, jo. Že? Jo. To bylo úplně crazy. A nikdo netušil vůbec a já jsem tam byl fucking lachtan. Jasně, no. To je tak random. To bylo extrémně random, ale zase si myslím, že to byl jeden z největších triků. Protože udělat něco takového na videu je docela lehký, víš co. Ale udělat to živě na streamu. Jo, přesně, ty vole. To je prostě libovka. No a tady vidíte, jak prostě vezmu, vole, a on den není vůbec doma, je prostě vedle mě. A v 54. nebo 55. sekundě bychom měli dostat permaban, že bychom byli PewDiePie. To asi jo, no. To asi jo. Tam bylo slovíčko, no. To bylo N-slovíčko. N-slovíčko. Jinak samozřejmě je to video, kde si stříháme hlavy, což musíme podle mě zase podniknout někdy, ty vole. Jako, nevím, jestli už si změnil svůj názor na plešatost. Ne, já myslím, že brzo plešatost změní názor na mě, jako, jo, se blíží ten věk, vole. Nice. A jako dělali jsme si šílený účesy, já jsem Ondenovi vyholil prostě Overwatch logo. Jako prostě crazy stream, podle mě zase velmi dobře sestříhaný a s hudbou a ze všem, zábava prostě na celý večer pro celou rodinu, jako podle mě. A jako musíme zopakovat někdy. Já jsem za. Takže... Tam je nějaký meetup zase. Takže kariéra v kadeřnictví Vojka, určitě se podívejte. Libovka. Ukaž se streamu, myslím, že tohle je perfektní kolečko. Třeba vidět, jestli to dělá takhle. Já takhle, dobrý.
Jak to prostě zkusil někde jinde, vole. To je profesionál. No a předtím, než jako si zvolím já svoje poslední video, tak bylo by takové klišé, kdybychom tam dávali best moments. Právě. Protože to je prostě z měsíce toho nejlepšího, co se stalo. Takže já si myslím, že honorable mentions, best moments, klidně 1 až 5, ale jako real shit bylo tak 3 až 5. Jo. To si myslím, že je jako next level. Myslím si, že určitě no. Myslím si, že jednička a dvojka byly taky experimentální. Jako v tom portálu reálně je to velká nostalgie, ale nebyly ty momenty zase tak jako vtipný, když se na to kouknete teďka prostě. Jako mě přijde vtipné, protože jsem to zažil, no, takže jasně. To bylo takové prostě unique, že? Jo. Jsme začínali tady toto všechno, takže to bylo takové. Je to víc jako nostalgie dětský, pro nás. No, takový, že jsme si prostě užívali jako, nebyl tak sofistikovaný. Ale 4, 5 a i 3, to je už je. Souhlasím. Mám tady v playlistu 4 a 5 a jakoby jenom protože tady máme 25 slotů, tak ta trojka tam prostě nevešla, jinak bych ji tam dal taky samozřejmě. Ale... Což neznamená, že se na ní nemůžete podívat. Ano, podívejte se na ní určitě taky. A možná, když tahle playlist bude mít jako nějaký překopávačky a když se třeba hodně z vás ozve, že já tam chci bezpravovat 3 místo tohodle, tak to tam klidně dáme. Tahle playlist jako, je hybridní. To je fakt, že můžete do komentářů psát jako, jako nějaké edity, co vy byste udělali jako z pohledu diváku. No. No, a abych teda zvolil to poslední video. Poslední. Tak paradoxně to neudělal ani jeden z nás, ale je to záznam, respektive to nejlepší z 24-hodinového streamu, kdy Colorado prostě vzal člověk, který předtím, myslím, už nám dělal nějaký edit. Jo. Nebo minimálně nám psal. Že bych chtěl, no. A potom najednou, potom jsme napsali, kdo to chce zestříhat, jenom tak z prdele jsme řekli, jako kdo to chce zestříhat, tak to zestříhejte, třeba to půjde na kanál. Je. A Colorado přišel se téměř 17-minutovým videem. A to, když se na to podívám, to bylo... Je to libovka. Všechny ty přípravy na ten fucking stream. A to bylo jenom v uvozovkách blbých 12 hodin, ale no, jako někdy jsme tak dlouho nestreamovali. A tolik věcí, co se nám tam stalo a takovou odezvu, jako to mělo to. Jako jeden ze streamů, na který vzpomínám asi Yes. To byl... Tak premiér, best moments. Tak, a toho stříhání, to bylo že? Já souhlasím. Já jsem hrozně rád, že si tohle video zmínil, protože jsem přemýšlel, že ho dám na svůj druhý slot a nakonec jsem ho nedal a jsem rád, že se teda objevilo v těch top 6 podle nás, protože koukat se na něco, co člověk jakoby nedělal sám, tak si myslím, že vždycky, když to video bude stejně dobrý, jako kdybys ho dělal ty, tak ti bude připadat lepší. Protože to vidíš poprvý, máš ty čerstvý oči a jakoby nám se tohle nikdy vlastně do té doby nestalo. Vždycky to video buď co dělal Onden, jako... anebo já. Jo. A jasně, když jsem viděl Ondenový video, tak to bylo hustý, protože jsem nečekal, co tam bude a stejně tak naopak. Ale vlastně tady jsme najednou oba byli v té roli, když se koukáme na nějaký svoje video, ale ani jeden nevíme, co se stane příště. Co se stane za 5 sekund? Ještě bych to doplnil rychle tím, že už jsme byli zvyklí na svůj styl. Na toho druhého, že jo. A to prostě, jde to tam vidět, nějaký ten tvůj styl, ale potom přijde prostě od Colorada, kterého jsme ani neznali pořádně. Yes. Přijde úplně epické video, prostě v úplně jiném stylu. To, já si myslím, že to je úplně totálně jiné. Je to jiný styl editu, než máme my. To je určitě pravda. To je určitě pravda. A myslím si, že jsme se navzájem jako hodně ovlivňovali v tom, jak jsme stříhali. Já samozřejmě teď už zase dělám videa trochu jinak, než jako jsem dělal ještě, když byl třeba rok 2016-17. Ale tohle video bylo fakt pecka a přišlo prostě z ničeho nic, z čistého nebe, víš co? My jsme si udělali možná soutěž, jako kdo to sestříhá, nebo něco takového. My jsme, jak jsem říkal na začátku, že jsme řekli, jako, že kdo to sestříhá, takže mu prostě uděláme promo tím, že to máme na channel a tak a má to. Ale reálně jsme fakt jako nečekali, že se to někomu povede a ještě takhle dobře, jako takhle brutálně, jako hezky. Takže Colorado máš jako velký klobouk dolů od nás a určitě i zasloužený místo v playlistu za tohle video, na který se všichni koukněte, je tam Overwatch, Hearthstone, je tam PUBG, prostě Hizzy, možná Lopta. PUBG tam není, možná je tam Hizzy jenom, ale tak to je PUBG. PUBG tehdy se ještě ani nebylo, vole, ty, myslím. Vole, je tam Lopta, je tam všechno. Nebo jestli, tak to jako sotva začínalo. Takže na tohle se koukněte. No, takže to bylo asi tak všechno, myslím, že jsme hotoví po necelý půl hodině, si myslím, že jako not bad. Tohle video... Hotový po půl hodině? That's good. Určitě se koukněte na všechny videa z tohle playlistu. Já jsem ho udělal hlavně kvůli tomu, aby člověk, co třeba přijde nově na náš channel a vůbec neví, jako co se kurva děje a kdo je jako Onden, vole, a kdo je Ondvak, tak si myslím, že tyhle videa vám to dost hezky ukážou.
že když se podíváte prostě od 1 až 25, tak budete jako vidět a užijete si to, je to prostě fakt prdel, je to zábava. Některé videa jsou samozřejmě delší, některé jsou kratší. Já jsem záměrně se snažil nedávat tam úplně jako 10-hodinový videa, jako točení s Hemondem a tak. Ale myslím si, že to je taková dobrá všeho chuť. A myslím si, že všeho chuť? Všeho chuť je další skvělý to video. To si teďka nenápadně udělal jako promo na další video. Jo. Všeho chuť je taky výborný pack opening, ale už se sem bohužel nevešel. Fuj. A stejně tak zahřívací pack opening. Zahřívací je podle mě ještě lepší. No, už vám přestaneme doporučovat naše videa, vy si na ně běžte určitě kouknout. Máte ten playlist na tom. A hlavně nám napište, co si o tom playlistu myslíte. Já už jsem se o něm párkrát jen tak jako by the way zmiňoval, ale tohle je video, který je prostě dedicated tomuhle playlistu. A já doufám, že se na něj budete koukat a že bude ten playlist takový jako rozcestník našeho channelu a toho, co všechno vám nabízí. No. Alespoň doteď. Určitě přijde ještě spoustu dalších super věcí. Je tady nejnovější video, který je v tomhle playlistu, tak je podle mě Masters of Rock 2019 Storytime, který se mi fakt jako... Ten jsem myslel, že tady zmíníš. No. Ne, zmínit jako jsem prostě ho nechtěl, se. Protože je to hodně nový a myslím si, že ještě na to člověk může narazit. Víš, já jsem chtěl zmínit ty videa, na které už těžko člověk jako narazí. Ale ano, jasne. Na ten se... No prostě se koukněte na všechno tohle. Tak jo, děkujeme vám asi za shlednutí už. Asi určitě. A já jsem Ondena nabejtil, aby si se mnou zahrál v budoucnu Overwatch někdy. Takže doufám, že budeš trénovat Sigmu, zatímco já jsem teďka... Já jsem ještě ani nehrál, ani nevím, jaké má abilitky. Já jsem teďka na dovče, zatímco koukáte na tohle video. Hustý, co? Tomu se říká jako natáčet dopředu. A doufám, že se vám líbil i Minecraft, na který se koukněte. Onden říkal, že to byl pořádný cringe. Já viděl jsem začátek a je to úplně cringe z toho čiší, to se vám bude líbit určitě. Tak děkujeme ještě jednou za shlednutí. Dejte like, comment, subscribe, zvoneček a všechno ty věci. Stějte svojí babičkou. Pro tento díl. Video. Pro tento kompilační... Videus. Kompilát. To zní hrozně. Pro tento kumpilát. Hůščus.